Ahoj, vítejte v muzeu MHD ve Střešovicích. Máme tady spoustu historických tramvají, T2, spoustu variant T3 a dokonce je tady jeden kus tramvaje, který do provozu ještě stále zasahuje. T6. Ale historické tramvaje nejsou to, co nás zajímá. My jsme tady kvůli expresu. Začínáme. Do Prahy dorazil další zkušební parciální trolejbus Ekova Elektro 12T s výzbrojí Ceglec. Na první pohled zaujíme tím, že to není obyčejná karosérie autobusů s doplněnou elektrickou výzbrojí, ale skutečně se jedná o karosérii přímo na míru elektrobusu, kterou vyvinula ostravská Ekova Electric. A zatím bylo vyrobeno celosvětově jen pár kusů těchto elektrobusů a dokonce jen jeden kus trolejbusu. Což je právě ten, který se nyní zkouší v Praze. Můžete se s ním svést po dobu jednoho měsíce na jediné trolejbusové lince v Praze 58. Dopravní podnik vypsal veřejnou zakázku na společnost, která bude od ledna 2020 provozovat systém prodeje jízdenek přes SMS. Současný dodavatel dostává provizi 16% za každou prodanou jízdenku. Dopravní podnik bude nabídky hodnotit podle nejnižší marže. Smlouva bude na 3 roky. Prodej jízdenek přes SMS stále tvoří 30% všech prodaných jízdenek. Do České republiky dorazila nová elektrická jednotka od čínského výrobce CRRC. Objednal si ji dopravce Leo Express. Vlak je dlouhý 111 metrů, pojme 300 osob, dosáhne rychlosti 160 km v hodině a je vybaven systémem ETCS. Leo Express má objednány 3 jednotky s opcí na dalších 30. Nyní je čeká schvalovací proces na zkušebním okruhu u Velemi. San Francisco je známé svými strmými ulicemi, ve kterých jezdí legendární tramvaje. Pro Čechy je ale významné i proto, že zde v jednu chvíli jezdil celkem 273 trolejbusů ze Škodovky, a to upravené verze 14R a 15R. Zatímco klubové dojezdili v roce 2016, 14ky potkal konec až letos 7. září. České trolejbusy lze tak ve Spojených státech potkat pouze v Daytonu, kde typ 14RE dojezdí nejpozději začátkem roku 2020. SŽDC prověřuje možnosti úprav tratí kolem Prahy, aby umožnili kapacitní průjezd nákladních vlaků a nezatěžovali tratě ve městě. Středem zájmu jsou především tratě na severovýchod od Prahy a nákladní vlaky z mladoboleslavské automobilky. Jeden z cílů totiž je odlehčit seřaďovací stanici v Nymburce vybudováním nádrží Mladá Boleslav Východ. Vlak na letiště, kapacitní autobusy na letiště, trolejbusy na letiště? Pražská rada odsouhlasila návrh, že by linku 119 mohly obsluhovat parciální trolejbusy. Troleje by vedly z Prahy k terminálu 3, odkud by pak pokračovaly na baterii. 19. září Střešovické muzeum MHD provětrávalo historickou tramvaj KT8D5. Bohužel ale v oblouku v Chodchově ulici řidič autobusu linky AE špatně odhadl vybočení zadní části tramvaje a došlo ke střetu. Letiště Praha zažádalo o územní rozhodnutí pro stavbu paralelní dráhy. Letiště již má na rozšíření platné stanovisko EIA, ovšem lze očekávat značný odpor obyvatel Prahy a okolních obcí. Inu, nezvládáme dopravovat lidi z města na letiště, ani naopak, tak pojďme zvětšit letiště, to určitě bude fungovat. Od poloviny října začne stavba nové trojské lávky. Nová konstrukce by měla vydržet 100 let a postaví společnost SMP.cz za necelých 130 milionů korun. První lidé by se po lávce měli projít do konce příštího roku. Od pondělí 22. září nejezdí tramvaje mezi Dělnickou a Pražskou tržnicí. Linky 1 a 25 jsou od Štrosmajerova náměstí ukončené na Pražské tržnici. Linka 14 je ukončena u výstaviště, linka 6 je z Palmovky prodloužena na spojovací, 12 od výstaviště jezdí po trase 25 na Lehovec a spoje linky 17 ukončené na výstavišti se přečíslovávají na 34 a jezdí místo 14 na Vysočanskou. Samozřejmě stále trvá jednokolejný provoz v Nádražní ulici a s tím spojené zkrácení linky 4 ke Smíchovskému nádraží. Kromě těchto omezení se nám tramvaje vrátily k Bílé labuti a do ulice za ženskými domovy. A my vám děkujeme, že náš pořad Express stále sledujete. Samozřejmě sledujte i naše sociální sítě a za 14 dní z nějakého dalšího zajímavého místa. Čus bus metrobus.